Dobrý večer. Já mám pár fotografií soch, já jsem sochař a všechny ty sochy jsou z kovu, z oceli, který jsem našel na různých šrotištích. Tato ta koule byla na takovém šrotišti v americkém Vermontu v horách. A já jsem z ní vyřezal takovýhle košík plazmovým hořákem. A vedle vidíte z toho ty kousky vyndaný složený do takové instalace, která vlastně je ve stejným rytmu nebo rastru, jakým byla vyřezaná. Tadyhle je pohled do takového dvora sochařského, kde jsem pracoval, a mně se ta práce s tou polokoulí nalezenou tak zalíbila, že jsem potom, jak vidíte, je vozil několikrát týdně, až jsem z nich tam měl takový různý pohoří. A spojoval jsem je dohromady a mezi jiným jsem třeba vyrobil takovouhle práci, která potom byla vystavená v tamní galerii a pomocí jediný žárovky vtipně umístěný jsem dosáhl takového krásného efektu světelního. Potom jedna ta koule se ocitla na hladině řeky Gihon, což je taková horská říčka biblického jména, která tam stéká z hor, a tahle koule připlavala odněkud z těch hor zkrátka. Tohle je takový malý modílek z pomeranče, protože to mě inspirovalo, moje maminka mě vždycky dělala do školy, že mi takhle nakrájela na dílky tu kůru na tu pomeranče, já jsem si ji potom ve škole sloupával, tak jsem si to udělal stejně a slepil jsem z toho takový modílek, který jsem potom vlastně udělal v tom železe, že jsem zase tu železnou kouli tak jako rozpádal tím hořákem plazmovým, a pak jsem tu kouli obrátil na ruby a svařil dohromady a je z toho takováhle koule na ruby. V pozadí byla socha létající květina, což jsem původně myslel, že vůbec není socha, a tak jsem zjistil, že jo, tak jsem do dneska ji úspěšně vystavuju, ale ještě se neprodal, kdyby měl někdo zájem, tak může přijít za mnou v tom představení. Tadyhle potom jsou nějaký práce. Tam to v popředí byl takový meloudek, ale už jsme tadyhle u takové hromady obrovských cisteren. Já jsem původně dělal z takových menších, a potom mě jeden chlapec, který tady zrovna je a jmenuje se Marek Wagner, vzkázal po své mamince, že v Bráníku jsou nějaký velký cisterny, a když jsem tam přijel, tak byla ta hromada z toho obrázku předtím, a já jsem tady asi nějaký navozil do svého ateliéru v Řeporích, a tadyhle to je první práce, která vznikla z té veliké cisterny, jmenuje se Rezavé květy. A moje manželka mě řekla, že na starý kolena dělám trošku bláznivý věci, ale bylo jaro, takže zkrátka tady vidíte, jak řežu autogenem ty. Vlastně to nejsem já, to je jeden člověk z metrostavu. Já jsem mu to jenom říkal, jak to má řezat. Ale on potom odpad, tak jsem si musel pořídit svůj vlastní hořák, a pokud jsem to řezal sám. Tohle to je takový poetický zimní záběr těch rezavých květů. Tam nějak dlouho. No a tadyhle je vidět, že když ty kousky vyřežu, tak si je velice pečlivě skládám do takových různých útvarů a ty potom otiskuju formou rezotisku, což je taková technika, že se na ty kousky se dá papír, celý se to namočí a kropí se to 2 nebo 3 dny, a pak z toho je nádherný otisk, který jste viděli, je tam vyset na zdi. A tohle už je z mojí výstavy rezavé květy. Celá ta výstava se vlastně jmenovala podle toho ústředního objektu, je to v pražském Karlíně, v Támově hale, což bylo dřív ČKD, a na vernisáž přišel jeden pán a měl slzu v oku a říkal mi,
že tam takovýhle velký cisterny před 20 lety vyráběl, tak to bylo zajímavé setkání. Tadyhle je míčovna. A tadyhle je síň koberců. Tam jsem rozprostřel ty vyřezané kousky do takovýhle koberců. Všechny ty vyřezané kousky mám v obrovských bednách, je toho asi 20 tun. A v příštích letech z toho budu svařovat dohromady další sochy, takže mám opravdu program vystarán. Tohle je další záběr z Támovy haly. Vidíte tam sochy rybí kost, rezavé květy, síť se záplatami a tady vpravo se tyčí stonek. A tohle to je záběr z vnitřku jedné té sochy, které jsou 6 metrů dlouhé a dá se tam vlíct takovýma malýma dvířkama. Já jsem ještě ani neřekl, že to vlastně byly cisterny na pivo. V každé té cisterně bylo původně 208 hektolitrů piva a zrál tam smíchovský ležák. Asi 50 let tam zrál. No a byly tam takový malý okýnka a tohle to už zkrátka jsme v Brandejse nad Orlicí, kde jsem vystavoval takovýhle menší koule. A je to město, kde Jan Amos Komenský napsal Labirint světa a ráj srdce a já jsem tam byl pozván vystavovat a tohle je poslední asi fotografie z brněnského náměstí Svobody, kde jsou zase tři sochy z cisteren od piva na náměstí Svobody, kde jsem si užíval svobody prostoru.